nejde. Já jenom vracím zpátky. Víš, že v Anglii se nekejže? Je to jako neslušné. Já jsem v Anglii. Pravda. Jsem prostě v Anglii. Neblí mi čaj na koleno. Promiň. Máme ten čaj stejný? To vůbec nespí. Indonésie. Uka. Ano. Loupla se tou lžičkou do nosu, to dál. Ano. Když pijete čaj, máte žličku v tom? Ano. Hrníčku? To je jedný. To je